Jdeme do pohádky, kde uvidíme spoustu malých dětí. Vítám vás v mateřské škole Pohádka. Jestli mě uvidíš jít se skloněnou hlavou u spálený zemi pryč, zpátky mě nedostanou, a že jsem nezaplatil, sorry, nebylo z čeho, kapsy prázdný, všude tma. Staraníku, ukaž, děkuji, my se známe, tak zamávají pořádně, zamávajte všichni, na zá! Čas se může setkat, můžete se setkat s tím, že co to je? Injekce! To je injekce! My jsme na svíkačku! Začí čas a znova nevracet se zpátky! Parádní úplně, parádní, vás tady teda je. Ježíš makote, to... Ještě jednou, nepůjdu s tebou. Jdeme, kámoši! Srdce prázdný trochu bolí, a to, že budu lhát sám sobě, mi rány nezahojí, možná neutíkám jen. Jen nechci jít zpátky, tam do země nikdo. A ty budu polikaj. Každý ráno hlavy slova. Jsme v Dominiku v Kutné hoře, kde je takovýhle krásný hřiště. Tak onem jedem, jak s tureckým jede. Koukněte, doleva, doprava, doleva a jdeme a pomalu, jež. Tak čmeláci jdou jezdit. Čmeláci, jste připravený? Cvak, zelená a jedem. To je ono, levá, pravá. Pozor. Zelená, jeďte. Děti a mládeže, a přijďte se všichni podívat, mají to tady fanfárový. Ahoj.